někde uprostřed. Jsme použili jako začátek. Konec. Tak jak to. To. Bude vám muset stačit prostředek. Je o slepé holčičce, poloslepé holčičce, která necítí vůně. Vidí jen hrubé obrysy. A její svět je velmi šedý a smutný. A nevoní. Na druhou stranu ani nesmrdí. Říkají jí koník. A podle všeho se své ztracené smysly hledat. Zastihneme ji až v temném lese stromových koster. Dřevo je seschlé a listy žádné. Ani jehličí. Pro ně je to však stejně smutný pohled, jako na nejlíbeznější rozkvetlou louku. Je tu ticho. Jen větve občas zaskřípají, zapraskají. Stačí zpět neslyšet. A mlha, občas to vypadává. Náhle ucítila, že není sama. Mlha kolem začala houstnout a kondenzovat do chuchvalců. Koník se zastavila a čekala. Paralyzoval ji napůl velký strach, napůl zvědavost. Však se přeci vydala do neznáma o své vlastní vůli. Nemůže se přeci podělat z každé divnosti. Obláčky začaly pomalu vířit kolem ní. Bylo to jako tanec. Pozvolna rychlejší a rychlejší, až do stavu šíleného tornáda, které vrácelo, jako by se hroutil celý svět. Holčička se schoulila do spálené trávy. Zakryla si uši a čekala, až ji na hlavu spadne nebe a celou ji rozmáčkne na kaši. Tu jakoby však otočil vypínačem. Všechen rachot ustal. Nastalo opět ticho a nehybno. Jediná změna, že prvé tu nestály ty tři mlžné přízraky. Obklopili holčičku a vyčkávali. Byly celé z mlhy, protože mlhu jedli. Byly to mlžné víly. Análka, animálka a anomálka. Poznámka kronikáře. Neměli oči, jen ústa, kterými nasávali okolní páru a získávali z ní svou hmotu, svou podstatu. Koník z mlhy nebyla, tak co by si na ní vzali? Bezhlasně k ní mluvili, vyptávali se. Nebylo to slovy, ale koník jim rozuměla. A odpovídala jim taky tak. Formovala si vlastně jen v hlavě myšlenky. Bíly sami barvy nikdy neviděli, ani vůně necítili. Na rozdíl od koníka tím ale nijak netrpěli. Vůbec jim to nechybělo. Neznali sice způsob, jak dívence pomoci, jen možná věděli o místu, kde by mohla o radu žádat. A tím místem byly solné hory daleko na severu. Bůh těchto hor má velikou moc, jako ostatně bohové mívají. Cesta je dlouhá a složitá, ale když se bude držet modré blikající hvězdy na nebi, šance, že to najde, bude aspoň o 50% větší. A tak koník putovala dál. Stále na sever za pulzující hvězdou a solným bohem. Procházela tmavou krajinou, kde se slunce kutálelo jen velmi nízko a tepla úměrně tomu ubývalo. Ten pocit chladu bych klidně oželela, myslela si pro sebe. 3 týdny takhle šla, nohy měla do krve rozdrásané od ostružení, které tu mělo trny 2x tak velké než v jejím domovském kraji. V poraněných nohách ubývalo citu, zamotávali se do ostnatých šlahounů a tím klesala i rychlost blížení se k cíli. Pak ale cesta začala stoupat, protivné šlahouny ubývat a světla pozvolna přibývat. Jak se holčička drápala do strmého svahu, bylo ho víc a víc a násobilo se v jiskřivých krystalech, z nichž bylo celé tohle pohoří. Solné hory. Ten jas a třpit byl už i na poloslepou poutnici moc. Zastavila se na úpatí ohromné hory a promnula si oči.
Zakryla je dlaněmi, aby jim dopřála trochu tmy. Sůl v krvavých ranách pálila jak čert. Vysoko nad hlavou se jí ozval výkřik orla. Kéž bych tak uměla létat, pomyslela si. Nešťastným nožkám by se tak ulevilo a přitom bych stále mohla solného boha hledat. Tu ji z myšlenek vytrhne podivný zvuk. Zní to jako nářek. Skřípavý trochu jako nářek stromů v mlžném lese. Ale více živý. Vlastně úplně živý. Kdo tu pláče? Volá do prázdna. Odpověď nepřichází. Jen další štkaní, lkaní a skuhrání. Holčička klopítá za nářkem. A to, co najde, ji velmi překvapí. I když by ji vlastně nic už překvapit nemělo. Ten, co tolik naříká, je suchý pařez. Vlastně něco mezi pařezem a chobotnicí. Chobotnicový pařez, pařezová chobotnice. Jediná známka jakékoliv vegetální formy široka daleko. Pláče, fňuka a dokonce i kleje. Koník úplně zapomněla na svá zranění a se zájmem se sklání nad podivným stvořením. Může vidět pouze obrysy, ale i to stačí. Proč si tak nešťastný, milý pařezi? Fuj, to jsem se lekl, vyjekl pařez. Co ty si zač? Já? Já jsem koník. Pařezí nevychovanost je trochu zaskočila. Nevypadáš teda jako koník, odtušil pařez. Já se tak jenom jmenuju. Pařez zapomněl vzlikat, civí, hubu do kořán, až se koník cítí nesvá. Vidíš a je po neštěstí, říká mu. Ale houby, probral se pařez, teď je to ještě horší. Když jsem tu byl sám, měl jsem aspoň důvod skučet. Teď už by to bylo jenom trapný. Takže naříkáš, protože jsi sám? Pařez holčičku vyvedl z omylu, ale protože jeho výklad byl dosti kostrbatý a zdlouhavý, podáme stručnou esenci jeho problému. Starý pařez se cítil již velmi unavený a toužil tu vše zanechat a vstoupit do nebe. Vede tam cesta z místa, kde se vrchol Solné hory dotýká blankitu. Chapadla se mi do sebe zamotala, jak jsem starý, tak jsem na trout vyschlý a křehký. Do takových výšin se sám nedostanu, leda by mě nahoru vynesl mrakosup. Ten by mě ale poprvé rozcupoval na třísky pro své hnízdo. Vzdychl se rezignací v hlase. To nebude tak daleko, když je to hora, musí si tam dát vyškrábat. S podivnou logikou řekl rozhodně koník. Popadla obrovský pařez, který byl určitě několikrát větší než ona, a odtáhla ho s obrovským úsilím na délku myšího plivance. To půjde, tvrdošíně si stála na svém. Viděla z hory jen matný šedavý flek úpatí. Strkala, táhla a tlačila pařez do prudkého svahu, který se jí drolil pod nohama, že mnohokrát skončili, kde začali. Ale koník byla zarputilá a nevzdávala to, až samotný chobopařez přestal láteřit a ani nedutal, jak byl napjatý. Po mnoha a mnoha a mnoha dnech a desítek hodin stanuli konečně na vrcholu hory. Po cestě vzhůru je mohutný vítr několikrát málem strhl ze skály, ale tady nahoře panovalo úplné bezvětří. Obloha byla čistě modrá, mračné zůstala dole pod nimi. Solná hora jim pod nohama zářila, jak světlo samo. Tak jsme tu, řekla s úsměvem vyděšenému pařezu. Z rozdrásaného těla jí na zem padaly červené krůpě. Pařez se blaženě usmál puklinou ve dřevě. Děkuju, řekl jen a vznesl se pozvolna vzhůru. Pod ním zůstala hromádka polámaných kořenových chapadel. Nebudeš je potřebovat, třeba to půjde opravit, volala na něj. Ale pařez to již neslyšel. Byl tak vysoko na nebi, že připomínal spíše pavouka a pak už zmizel do čista. Holčičce začala být zima a teprve teď pocítila, jak je všechno bolí a s krvavenýma rukama je utrpení se čehokoliv dotknout. Na vrcholu nebylo moc místa a sráz vypadal takhle zhora mnohem prudší. Před chvílí byla celá šťastná za pařez, ale teď jí její situace nahnala slzy do očí. Plakala. Slané slzy v ranách pálily. Cítila se tolik sama.
Vítr jí ostře hvízdal kolem uší. Byl ledový. Myslela, že z dálky slyší hřmění, hlučivý, dunivý, hluboký zvuk. Koníků, jako když se zvedá bouře, ale nikde ani obláčku. Koníků, teď již rozeznala své jméno. Poloslepýma očima pátrala kolem dokola. Nikde nikdo. A když se ještě jednou otočila kolem své osy, na druhém konci plošiny stála veliká postava. Na zvíře příliš přímá, spíše vypadala jako vysoká kupa sena, jako sloup s vůňatým kožichem. Na jehož vršku sršela koruna blesků. Obrovský jelení sloup s parožím z blesku. Holčička vnímala jeho podobu velmi dobře, jako ještě ničeho jiného. Znovu to vzduchem zahučelo. Svět je plný tolika krás a ty vidíš jen jejich stíny. Tvé smysly usnuly, ale tvoje srdce je veliké a nespí. Bůh solných hor napřáhl ke koníku tenkou černou ruku. Tohle zrnko soli bude tvým okem. Ale jedno oko nestačí. Běž do kraje Serných jezer. Je černý a bílý. Poznáš jej snadno. Je tmavý a hrubý, surový, ale také krásný. Jezera plná síry páchnou jako houba, jako z houba, ale také hojí mnohé neduhy a šrámy. Sám ten kraj umí léčit. Jizvy hlavně na duši. Blesky z jeho hlavy sršely do oblak bez jediného zapraskání. Najdi ducha kouřových jezer, je mi podobný, ale jiný. Dívá se z hloubky do světla, já se dívám ze světla do hloubky. On ti snad pomůže k celku. Domluvil a zmizel, jako by tu nikdy nestál. Darovaný krystal soli se koníkovi blištěl na dlaní jako diamant. Nemohla z ní spustit oči. Poslední nehlídaná slza dopadla doprostřed dlaně a solný diamant jen zasyčel a byl ten tam. Ach, ale co to? Koník náhle zjistila, že vidí barvy. Plochý, ale barevný svět. Jaká to krása. V nozdrách ucítila vůni slaného vzduchu. Děkuju, volala. Děkuju. Bůh hory byl pryč, ale zanechal za sebou prostor, který hladil. Holčička plakala samým štěstím, oči měla tolik zalité slzami, že se všechny barvy, a nebylo jich tady na vrcholu Solné hory moc, rozmazaly. A když si osušila oči, s překvapením zjistila, že není již na vrcholu hory, ale v nížině, kde černá spálená zem se kdysi rozpukla jako kůra starého stromu. Dým stoupal tu a tam z prasklin zkamenělého kraje. Byla by to země pustá a nehostinná, ale koník si všiml drobných růžových kvítků a jasně zeleného mechu mezi tvrdou krustou. Na jeden z květů dosedl motýl. To ji trochu uklidnilo. Kam jít? Kterým směrem za bohem této pustiny? Nevěděla. Tak následovala motýla. Letěl křivě až hrůza. Často zapadala do puklin v zemi, zase byla celá zdrápaná, ale i tak se motýla držela zuby nechty. Klopítala za ním několik hodin, alespoň se jí to tak zdálo. Možná ale mnohem déle. Světlo bylo stále stejné, ani den, ani noc. Motýlek létal z kvítku na kvítek, jako by si nemohl vybrat ten správný směr. Koník už byla celá zmožená a motýl se asi také unavil, protože v jednu chvíli ztratil balanc, jeden kouřový sloupec jej popadl a smetl na ublající bělavou hladinu. Ach ne, vykřikla holčička a natáhla se po něm. Síra pálila, ale ona jako by to necítila. Nabrala plácejícího se nešťastníka do ruky. Přilepil se tam jak velikonoční obtisk na vajíčka. Motýlí tetování na dlani. Kůže jí syčila jako klubko hadů. Pálila ji v ohni. Ale jenom chvíli. Motýl s námahou narovnával křídla. Měl tolik barev, jako koník ještě nikdy neviděla. Křídla mu oschla, ale dál zůstával sedět na koníkově dlani. Byl tolik krásný, že zapomněla, co tu vlastně hledá. Svět se na chvíli zastavil. Veliký stín dopadl na místo, kde stála. Veliký tak, že si ji nemohla nevšimnout. Vzhlédla tedy vzhůru. Nemohl to být nikdo jiný. Duch kouřových jezer. Podobný duchu Solných hor, ale nebyl to on. Tento se díval z hlubin do světla, tamten ze světla do hlubin.
černý jako smola, oči plné světla. Skrze jeho černotu a jas jeho očí nebylo možné vidět výraz jeho tváře, a jestli vůbec nějakou tvář má. Koník ale věděla, že se na ní usmívá. Nemluvil, jen k ní natáhl ruku. Přijala ji. Vedl jich bezpečně mezi syčícími jezírky na malý palouček z mechu a květin. Motýl stále sveřepě vysedával na natažené dlani. Tady se zastavili. Světlo mezi mraky kreslilo paprsky a tančilo po barevném koberci. Duch se k holčičce otočil se zářícím úsměvem. Nebylo to vidět, ale koník to věděl. Chvíli tak stál a pak zmizel. Rozplynul se v proudech páry, která všude kolem vzlínala ze země. V ten samý moment se rozplynul i motýl. Změnil se v obláček barvy levitující nad její dlaní. Políbila ten obláček a ten zmizel, jako by tu nikdy nebyl. Ale co se zjevilo, jako by tu vždycky bylo. Oči koníka, její vnitřní oči, ještě nikdy nespatřily tolik barev a že jich zrovna tu bylo poskrovno. Nad tou krásou zaplakala a se slzami odcházel i smutek ze srdce. Ostrý zápach sopečných jezírek uvítala jako zázrak. Radostí by objala celý svět. Zde záznam končí, zbytek příběhu se nepodařilo dohledat, ale je i možné, že příběh je tímto celý.